A jsem tebou, baby, posedlé. Killing me softly with your song. A znova budem tu stát. Dámy a pánové, právě teď startuje poslední castingový díl Bendik Star. Jdeme na to. Vás všichni zdravíme a vítejte u dalšího dílu Bendik Star. Dneska je poslední castingové kolo, kdy vybereme další soutěžící do semifinále. No a jak vidíte, Lucka tady s náma opět dneska není. Ale bude hodnotit online a díky tomu vlastně nebudeme ovlivněni jejím verdiktem. Přesně tak, tak jdeme na to. Wow, jdem na to! Ahoj, já vás všechny zdravím. Jak jste si asi všimli, tak jste mě v minulém díle nemohli vidět. A to bylo, protože jsem měla hodně práce, takže mě zastoupili mý kolegové, dá se říct, a mý kamarádi, co se mnou hrají právě v Ďábelských cigánkách. A já jsem se dívala samozřejmě, sledovala jsem, souhlasím, kdo postoupil, sama bych je vybrala, ale... Teď to je další díl, takže jdeme hodnotit další soutěžící a já se moc těším. Já jsem Sapčejeme, 15 let, jsem z Dětmanovic a studuju cestovní ruch a Havířovic, což vlastně není až tak podstatné. Ale co je podstatné, že mám strašně ráda zpěv a také mám strašně ráda Honzu Bendíka. Dobrý nástroj. Takže dobré ráno, právě 5:40, všichni tady ještě doma spí. A já se chystám na výšlap na Gírovou. Don't cry, snowman, did you fear the sun? Who'll carry me without legs to run, honey? Without legs to run, honey? Don't cry, snowman, did you shed a tear? Who'll learn my secret if you don't have fear? Baby, I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till there will be freezing. You're my home for all the season. Come on, let's go below zero and hide from the sun. I love you forever and we'll have some fun. It's in the noble. Oceňuju to všechno, jak to všechno vypadá, ten look toho videa, to, že tam máš sluchátka, mikrofon a je to krásně jako studiově nahraný. Líbí se mi to a děkuju za tvoji práci, že jsi s tím dala takovouhle starost, ale mě to bohužel úplně neoslovil, nezlob se. Tak tahle ta písnička je teďka velmi slavná, nebo byla slavná na TikToku, protože se všichni snažili to dát. I'm never snow, never, na jeden nádech, a ke konci vlastně se si já nechala slyšet, že to nadá sama ona, takže to byla zajímavá challenge. A na druhou stranu musím říct, že velmi oceňuju, že jsi to nahrála sama. Na co bych si dala pozor je, že jsi měla hodně vytáhnutý gain, takže si ty výšky úplně přeřvávala, což si myslím, že je škoda, takže si to příště daj na ty výšky míň, aby ten zvuk byl lepší. A jinak bych zapracovala trošku, že... Byla jsi super, ale trošku mě to nudilo, takže bych jako možná se snažila příště do toho dát více energie. Bylo to hezky natočený, jde vidět, že jsi s tím dala doopravdy práci, ale mně se to nelíbilo. Líbí se mi tvůj hlas. Byl to takový klidný, pohodový. Jmenuji se Andrea Šohová, je mi 15 let, bydlím v Uniticích a studuju první ročník střední pedagogické školy. Bydlím s rodiči a dvěma mladšími sourozenci. Tohle je moje ségra. Ahoj! A náš pes. Hraju volejbal, tancuju, hraju na klavír, zpívám a nejradši trávím čas se svojí rodinou a s kamarády. Takže teď jsme na ještěru. Není vidět. Čau! Ahoj! I got my ticket for the long way round. Two bottle whiskey for the way. And I'm sure we'll like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me.
me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. I got my ticket for the long way round. I want a pretty ass caboose. It's got mountains, got the bars, it's got sight of you. Shivers, but y'all all be prettier with you. Tak na mě to bylo moc strašně hr, jak kdyby si do něčeho strašně spěchala. Ale jinak to bylo hezký, písnička super, písničku mám moc ráda. A byl to velice příjemný výkon, takže za mě určitě, mně se to líbilo. Já souhlasím s Eliškou, líbil se mi výběr písničky, že k tobě úplně naprosto jako sedl, jako ušitej kabát na míru. Mně se to hodně líbilo, ta komunikace s kamerou, jak ses hezky dívala, u toho se i hezky kroutila, tohle se mi hodně líbilo, já ti držím palce, takže hodně zase štěstí. A že když už on drží palce, tak to už je. Něco. Cítím, srdce mi dnes praví neradostné zprávy. Cítím svůj pád. Slzám, hořícím a slaným zbytečně se brání, vždyť jí mám rád. Cítím, lásku, prázdnou náruč já mám. Tak tohle se mně hodně líbilo, za mě teda palec nahoru a držím ti palce samozřejmě, takže tohle jako za mě to. Přišlo mi, že tam zpíváš úplně něco, co tam není, znělo to chvilkama i falešně. Proto je někdy fakt jako lepší si zapnout ten základ a zpívat se základem, protože ty konce ti hodně ujížděly a pak tam ta část, co tam vlastně vůbec není, tak nechápu vlastně, co tam dělala. Mně hned jako první, co napadlo, to tvoje tetování. Já jsem si říkal, to má určitě přes Instagram udělaný takový ten efekt, co se tam dávají ty to. A pak jsem si říkal, ne, tak to je pravý. A cením teda takovýhle tetování. A líbilo se mi i tvoje barva hlasu. A věřím, že s hudbou a s kapelou by si zněl dost dobře. Já teda musím říct, že mě hodně překvapilo, co jsi začal zpívat, protože s tím tetováním vypadáš jako někdo, kdo by spíš jako se mu líbilo hip-hop nebo rap, ale možná je to jenom, co se čeká, víc začal zpívat. Na rockstar. A úplně najednou jsi začal zpívat vlastně takovou lidovku a já ale za mě příjemný výkon. Super. Nobody knows but me. Sometimes cry I go to prayer and I am sleep when my tears start to fall. I bring the front behind this walk. Nobody knows. Nobody knows. No, nobody's likes. Nobody's likes to lose the inner voice, the one I used to hear before my life made a choice. But nobody knows. Nobody knows. Yeah, baby, I have a secret safe with me. Musím říct, že vlnky
Super, barva hlasu, taky mě, jako bavíš mě celkově, jenom dej si pozor na tu angličtinu, přestože jako si zpívá spoustu slovíček správně, tak malé niance změní ten význam natolik, že člověk potom, když tomu rozumí, tak to opravdu nedává smysl. Tak dej si na to pozor, na druhou stranu bavil si mě, co se týče jakoby feelingu, super. Líbila se mi tvoje flow, jak jsi to podával, líbily se mi ty vlnky, co jsi tam dělal, měl to takový černovský nádech. A já jsem toho velkým fanouškem. What? To bylo geniální. Ty máš tak krásný hlas, konečně. Mám dalšího favorita. Tuhle písničku miluju a fakt to zaspíval krásně. Já ti držím palce. Bylo to fakt dobrý. No, tak doufejme, že se dostaneš do finále. Dobrý den, ty slabky. Já to věděla, ty poběhlice. Prosím. Když mi to řeknete, tak ti povím, kde je Vojtišek. Ty hajzle! Co jste dělala tu noc? Hrála jsem na dudy. Já se jenom vyčurala. Kde jsi? Bože, kde to jsem? A co mám s šatama? Jmenuji se Petra Číšková, je mi 15 let, bydlím v Chrudimi, 21. ledna mi bude 16. Tohle je můj mazlíček, jmenuje se Benji, dostali jsme ho se sestrou k Vánocům. Jinak miluju zpěv, ráda taky i tancuju, anebo takhle i chodím na procházky, hlavně když je tak zima. A tak já musím říct, že velmi zajímavé spodní nabrání, ale rozhodně bych řekla to, že podle mě to úplně, pokud zpíváš ráda, zpívej ráda, na profesionální dráhu to nevidím. Tahle ta písnička ti nesedla teda vůbec, i když byla v češtině, protože si vůbec nedodržovala ty tóny a na tahle ta zrovna věc je ta. Je to těžké intonačně a bohužel pro tebe je to ještě hodně těžké. Takže zpívat spíše nějaké lehčí věci. Mně se to moc nelíbilo. Všimla jsem si tam ze začátku, že si nestíhala, co se stává samozřejmě. Ale neřekla bych, že zpěv je tvůj koníček. Já teda musím taky souhlasit s Eliškou, kde vidět, že jsi doma určitě ráda zpíváš, že si pustíš nějaký karaoke a doma si zpíváš. A vidím to asi tak, že je to asi jako tak nějak všechno, že je to spíš na to doma. Budu stručný, nelíbilo se mi to. Ahoj, zdravím všechny. Moje jméno je Tomáš Honkyš, moje přezdívka je Troles, všude se takhle prezentuju. Je mi 19 let. Jsem z Ostravy, konkrétně z Poruby. Můj oblíbený styl hudby je funk, soul, jazz, R&B. Moje oblíbená písnička od Honzy Bendíka je Imar Mejav, protože ta písnička má srdíčko. Takže tady je vlastně takové moje království, protože můj koníček je rapovat, někdy aj zpívat, ale to moc ne. Hlavně mě ta hudba strašně baví a to je podle mě největší základ. Potom mě ještě baví hraní her, to taky mě celkem naplňuje a první místo je ale hudba. Ano, ona je ta sexy baba. Ano, ona je ta, která všem dneska dává. Ano, to není správná žena. Ona je ta, která se jebe more, vyboleřná žena. Sorry, ale no tak mi to nalej klidně znova. Potom to domů tam flow, víme toto oba. Sorry, ale prachu, že toto tak není od nás. Ale nevidím to, ale tohle jsou ty slova. Jakože to nemám rád, prachu, ale vychutnám ty bary, já jsem král. Dětkom to tak mám, znova to tak hrám. Double time, get it. Teď po mě chutnám a nevidím důvod, nevidím flow, nevidím stále to tamto mou. Stále zvon bracho, že to máme, že znova to vidím, jo. Stále ale nevidím důvod, stále to znova mám. Potom ti zavolám, mám v hlavě stále dilema. Sorry, tak mou, že to vychutnám vám slou. Že to vidím a že chápu, že se schovám potom já. Rap mám rád, nerozuměl jsem textu, o čem zpíváš. A proto se mi to nelíbilo.
Sorry, ale nic mi to jako neřeklo. Já si tě naopak umím představit s živou kapelou a rozjíždět právě takovouhle flow, kterou si právě teďka ukázal. Líbilo se mi to a šla z tebe dobrá energie, jak se stvářil, jak si to prožíval. Nebylo to úplně cítit, jestli je to jam anebo improvizace, teda jako jam a improvizace, anebo něco, co už si napsal dopředu. Pokud to byla jam a improvizace, tak hustý. Pokud jako už si to napsal dopředu, tak mě to zas až tolik neoslovilo. Ale rozhodně neříkám, že to bylo špatný, jenom třeba co se týče rapu, tak poslouchám možná jiný type of flow. Mně se prostě nelíbí, a říkám to na rovinu, když vy rapeři, ne všichni samozřejmě, znám plno raperů, kteří to nedělají, ale nazýváte holky, že jsou kupy a že se všude jenom jeb, chápete? Prostě se mi to nelíbí, nelíbí se mi ten text, nemám ráda, když to prostě kluci říkají, protože i kluci tohle dělají, nedělají to jen holky samozřejmě, ano, samozřejmě jsou takový holky. Jinak za mě super frázování, všechno v pohodě, jen bych změnila text pro příště. Mě to jakoby za nás holky to uráží. Nedotahuješ koncovky, na těch koncovkách ti to hodně ujíždělo. Můj názor je takovej, že není nejlepší si vybrat nejtěžší píseň. To, že si vybereš nejtěžší píseň, neznamená, že to bude top. Kdyby jsi vybrala třeba nějakou lehčí od nějakého interpreta, který nespívá tak třeba vysoko jako Alicia Keys, tak to možná ti sedne líp. Ale nebylo to nějak špatný, že bych jako úplně jako že fuj a tak to vůbec. Já musím teda říct, že z tebe šlo takový dobro a hrozně hezky se na tebe dívá. A s výkonem jsem úplně nebyl spokojený, protože znám spoustu lepších zpěvaček, který tuhle tu písničku zaspívají stokrát jakoby líp, ale věřím, že lehčí písničku by si zaspívala taky stokrát líp. Souhlasím s Honzou ohledně toho, že znám zpěvačky, který to zpívají líp, ale mně se to líbilo. Vážně, mně se to líbilo. Šla z tebe dobrá energie, jak si tam hezky sedíš, jo, mně se to líbilo. Myslím si, že nejsi špatná zpěvačka, ale necítím z toho černošský feeling. Podle mě bych si vybírala písně, které jsou spíše možná více, třeba nějakou cigánskou písně si myslím, že by se zpívala nádherně. Tak. Začneme matematikou, já budu říkat čísla. A vy budete říkat čísla o tři větší. Takže já se jmenuji Sebastian Cegaster, pocházím z Trutnova, takový malý městečko, je mi 8 let a moje koníčky jsou sport, zpěv a poslouchání písniček. Takže tady to je můj pokoj, takovej malej, no, taková postel a tady mám psací stůl, takhle mám tady takovou moji skřínku na věci. Tady mám. Proč ho vůbec poslouchám, jak jsem se k tomu dostal? Já jsem se k tomu dostal to, že my jsme byli na oslavě, Lily 10 let a tam jsem začal poslouchat jeho písničky a doufám, že mě vybereš, Marcelo. Anička, dušička, kde jsi bola? Keď jsi si tři špičky zarosila, bola jsem hájičku, žála jsem trávičku. Duša moja, duša moja, bola jsem hájičku, žála.
duša moja, a ja som po tri dny travu kosil, ešte som si čižby nezarosil, a ja som hrábala, teba som čekala. Duša moja, a ja som hrábala, teba som čekala. Duša moja, duša moja, hej! Wow, z tebe šla taková energie a navíc tam jde slyšet, že chodíš do nějaký zušky, k nějaký dobrý učitelce zpěvu a pokud v tomhle tom budeš pokračovat, tak z tebe vyroste výborný, opravdu výborný zpěvák a já ti v tom strašně držím palce. Ty jsi takovej malej showman. Na tebe se mi líbí, že jsi celou dobu usmíval, užíval si to. Prostě super. Tak já musím říct, že ta energie z tebe vyzařovala. Hlavně bylo vidět, že ti to strašně baví. Což je nádherné vidět, že vlastně cymbálová hudba baví takhle mladou generaci. Za to jsem strašně ráda. A určitě pokračuji, co se týče techniky. Tak bylo všechno podle mě hezky na správném místě, na tvůj věk. A pokračuj dál a doufám, že jednou se uvidíme na nějaký cymbalový oslavě a ty tam budeš zpívat a já se na tebe moc ráda zatančím. Ta energie ke mně fakt šla, to jsi prostě zářil, zazářil jsi skvěle a držím ti palce. Mario, jsem averzní učitel. To tom bude i zdát. Tak počkej, já budu říkat, od teďka říkej, držím ti uši. Dobré, držím ti uši, palce, prsty, všechno vlastně. Jelikož tu máme poslední díl, tak pro vás máme ještě jednu soutěžící, kterou můžete, ale nemusíte poslat do semifinále. Právě na Instastory probíhá hlasování, takže můžete hlasovat, jestli se vám líbí a chcete ji vidět. Jmenuji se Nikola Gašparová, je mi 25 let, bydlím ve Volyni. Moje záliby jsou zpěv, tanec, uklízení a ve volném čase se věnuji jenom zpěvu. Tohle je moje sestra Káťa, tohle je moje sestra Eliška a tady vám představím moje rodiče, kteří mě ve všem podporují a představu vám naši malou bublinku. Tak jsem v naší malé vesničce v Hoštících, natáčeli se tady vlastně, že nějaký ten film o Slunce seno. Del tu gloria, sati de chave, va se ti una de va, sati cangeri, nulo di tu muro de caiute, caia me. A já hlasuju pro... čtyřku a... osmičku! Tak byli jste všichni šikovní, ale za mě to byla čtyřka a osmička. Všichni jste byli super, ale za mě 4 a 8. Já samozřejmě všem děkuji, že jste se zúčastnili a za mě určitě 4 a 8. A teď si pojďme připomenout, koho naše porota pustila do semifinálových kol. Andrej Hangeri, me vyšel me. Káťa, peske me pírá. When you were here before, Sakam bi men baruhi Lasko, a mostim
že moje mysli se nikdy nestratí. Jím čelí zvládneme věčmi, ty jsi ta, co mi otevřela a přistala mě. Vypadla tebe žád. Thinking of you in my sleepless. Cause nobody knows but me sometimes cry. Kejci si číš, myčky zamstýla. Tak a my jsme u konce a my vám všem strašně moc děkujeme za to, že jste se zúčastnili. Samozřejmě děkujeme i těm, co se v castingových dílech neukázali a děkujeme i těm, co nepostoupili. Přesně tak. No a my už se vidíme příští týden v prvním semifinálovém kole! No a já si myslím, abychom ty castingy skvěle uzavřeli, tak já si myslím, že když Pepa tak skvěle dobře všem držel palce, že byste tentokrát měli vy mít tu šanci ho ohodnotit. Takže Pepo, zaspívej! To fakt nejde. Já mám angínu. Ty máš žlučník. A žlučník mám v prdeli. A to doslova. 10 korun. A slinivku. Takže já nemůžu zpívat, ale příště vám zaspívám a to v prvním semifinále. Kecá, to je slib. V prvním semifinále Pepa vám zaspívá. A vy budete mít možnost ho ohodnotit a držet mu nebo mu nedržet palce. Šubidubida ta tiri ta, šubidubida ta tu, šubidubida ta tiri ta ta. Přesně tak, milí diváci, příště se můžete těšit na první semifinálové kolo Bendik Star. Těšíme se na vás, ahoj!